Krásný podvečer, přátelé. Já vás vítám. A teďka, protože to je moje úplná premiéra, tak absolutně netuším, jak dlouho trvá, než se nám to propojí na všechny ty YouTuby. Jestli tam někdo je a jestli mě vidíte, slyšíte, tak budu moc ráda, když mi pošlete do komentáře nějakou zpětnou vazbu, nějaký ahoj, abych viděla, že tam jsem, že se to děje. Vidíme, slyšíme, no tak to je krásný, to mám velkou radost. Díky, Kláro, paráda, jsem ráda. Já tady mám vedle testovací okno a v testovacím okně se nevidím, takže jsem ráda, že vy mě vidíte. Perfektní. Tak jo, ještě asi maličkou chvilku počkáme, protože ne všichni to budou asi úplně na čas, nebo teda já se znám, já jdu vždycky tak akorát na semináře ostatních a pak zjistím, že mám technický potíže a nakonec mi to trvá, takže chviličku ještě počkáme, ale klidně možná tady v rámci čekání, pokud máte chuť, tak se mi pojďte, můžete se představit, odkud jste, případně jestli jste se potkali už někdy s empatickou nebo nenásilnou komunikací, pojďme trošku zanetworkovat. Kdo mě zná, tak ví, že pořádám v Plzni pravidelné setkání podnikatelek, jsem velký fanda networkingu, takže kdo tu je, tak už klidně můžete se představit, pokud chcete. Tak tady máme Kláru. Ahoj, Kláro. Jestli nevadí, tak já budu tykat. Ahoj, Kláro, z Koventinky. Taky zdravím. Skvělý. Ještě někdo? Pojďte mi ještě někdo napsat, ať to nevypadá, že jsem tu jenom já a Klára. A i kdyby, tak to nevadí, Kláro. Já tady budu pro tebe. To je úplně v pohodě. Petěla vás, skvělý. Ahoj, Peti, taky tě moc zdravím. Klidně můžete i říct, odkud jste. Udělejte si nějakou reklamku taky. Budete nahraný, budete v záznamu. Zatím jsou tady všechny lidi, který znám. Andrejka Potužáku, taky z Koventinky, perfektní. Mám tady Kristý. Ahoj, Kristý. Basic Social, kdybyste nevěděli. Tak když nechcete, tak já budu dělat reklamu za vás. Pokud frčíte sítě a nevíte, tak Kristýnka je určitě ta, na kterou se můžete obrátit. Teďka organizuje dotovaný kurz, takže se za pár korun můžete stát mistry online marketingu. Já bych to teda asi potřebovala, ale teď bohužel to nedám časově. Tady někdo, kdo nevím, kdo je, ale taky zdravím, ahoj. Perfektní, tak ještě 2 minutky, dáme 5 minut a pak se na to vrhneme. Marti, ahoj Marti, taky ti zdravím. Já mám ještě tady jednu technickou, já jsem tady celý odpoledne ladila, jak to udělat, abych neměla ten odraz v brejlích od té obrazovky, ale absolutně jsem to nevymyslela, takže jestli tady někdo máte zkušenosti, tak si pak klidně nechám na příště poradit, protože z toho jsem teda trošku zklamaná. Ale co, já myslím, že jste tady hlavně kvůli tomu obsahu a ne kvůli tomu, abyste se dívali, že mám odlesky v brejlích, tak si myslím, že to zvládneme i tak. Perfektní. Ještě chviličku. Já mám teda upřímně velkou radost, že to funguje, protože to je moje premiéra tady live streamu na YouTube. Doufám, že se to i nahrává. YouTube mi sliboval, že se to samo nahraje a zůstane to na YouTube, tak doufám, že ten záznam bude. Ale jak říkám, je to premiéra, takže v nejhorším nebude a budeme si muset dát nějaký živý repet. Tak jo, jestli ještě někdo přiskočil, jasně, tady. Ahoj, Dena, sama sebou v Chanovicích, taky zdravím, komunitní škola. Spřátelená komunitní škola. Skvělý. Tak jo, ještě dáme minutku a pak si myslím, že už. Tady mám nějakou radu. Hnedka se na to podívám, ne, už mi to zmizelo. Péťa radí, brýle jsou, umí to přežít Adéla Skupová, no tak výborně, tak já zkusím Adélu Skupovou.
Dík za tip. Tak jo. 5 minut, já si myslím, že bychom klidně se mohli na to vrhnout. Tak s většinou z vás, co jsem koukala, jste se přihlašovali, se znám, ale mám velkou radost z toho, že se přihlásilo i spoustu z vás, který neznám, tak úplně kraťoušce já se představím, abyste věděli, kdo vůbec jsem a proč jsem si tohle téma na dnešek připravila. Já se jmenuji Šárka Škodová a už vlastně celý svůj profesní život, ani se mi nechce počítat, protože už je to skoro 20 let, se pohybuji ve vedení lidí, v leadershipu. Začínala jsem už na vysoké škole, jsem byla prezidentkou studentské organizace a od té doby už jsem z toho nějak nevystoupila. Pracovala jsem v zahraničním týmu, nebo vedla jsem zahraniční tým, vedla jsem tedy mužský tým, ženský kolektiv, pracovala jsem v komerční sféře, v nezisku, měla jsem vlastní podnikání. Ten záběr je široký a říkám to proto, že ty týmy, které jsem vedla, byly hodně rozdílný, ale zároveň je spojovala jedna důležitá věc a to je právě komunikace. Týmová komunikace mě fascinuje, je pro mě hrozně důležitá, protože, jak říkám, skrz všechny ty zkušenosti jsem si uvědomila, že ta týmová komunikace je něco, co dělá ten rozdíl mezi tím, že tým funguje nebo nefunguje. A proč jsem se rozhodla pro ten dnešní webinář? Psala mi kamarádka před webinářem a psala mi, že je hrozně zvědavá, co jsem si pro vás připravila k zakoupení, jaký produkt pro vás mám a na co vás chci nalákat. Tak já říkám na začátku, že tohle je taková, asi ne úplně, Kristýnka by mě možná opravila, že je to velká chyba, že nemám připraveného něco k prodeji, ale pro mě je to dneska nezištný počin, protože já jsem se dostala do výběrového mezinárodního programu nenásilné komunikace v Polsku a jednou z podmínek, že to bylo plně dotovaný, ahoj Míro, zdravím, protože to bylo plně dotovaný, tak já jsem se, nebo to je možná Šárka schovaná za Míru, tak já jsem se, nebo jednou z podmínek té účasti bylo, že uděláme nebo připravíme nějaký workshop nebo webinář právě pro ostatní, aby jsme ty naše vědomosti, zkušenosti mohli šířit dál. A protože, jak říkám, mě to dává ohromný smysl, vidím, že když opravdu je to něco, na čem ten tým stojí, tak jsem měla nějakou vnitřní potřebu to s váma sdílet. Sdílet to veřejně, sdílet to zdarma a sdílet to na všechny široký strany. Tak mám velkou radost, že jsem vás nalákala, přihlásilo se vás nakonec skoro opravdu 50, což mě moc potěšilo. Takže jsem ráda, že tu jste, anebo že si to pustíte ze záznamu. Část z vás mi rovnou psala, že to nestihne, že si to pustí ze záznamu. Tak jo. Takže ještě mě napadá vlastně jedna věc, kterou jsem chtěla říct na začátek, než se na to úplně vrhnem. Já jsem připravila nějakou prezentaci, ale vlastně napadlo mě, že by mohlo být zmatečný, že tomu říkám empatická komunikace, ale někde jsem tam taky zmínila, že jde vlastně o nenásilnou komunikaci. Ono je to jedno a to stejný. Vlastně empatická komunikace je nenásilná komunikace nebo stojí na základech nenásilné komunikace. Říkám tomu empatická komunikace protože ten pojem nenásilná komunikace můžou používat jenom certifikovaní lektoři nenásilné komunikace, mají to v té komunitě takhle nastavený, takže my, co jsme prošli tady ten intenzivní trénink, tak jsme byli vysoce motivovaní k tomu, aby jsme to téma šířili dál, ale zároveň nás žádali, aby jsme v názvu toho webináře nebo v názvu toho semináře nepoužívali název nenásilná komunikace, že to jsou skutečně oprávnění jenom certifikovaní lektoři. Tak jenom aby vás to nezmátlo, ale budeme se skutečně dneska bavit o nenásilné komunikaci. Já jsem si připravila, protože se věnuju týmům a pracuju s týmama, pracuju jak s vlastníma týmama nebo s jedním vlastním týmem, tak vlastně nepořádám, ale nabízím jakoby externím týmům nebo tvořím prostor pro externí týmy, který se třeba chtějí potkat a chtějí to pod nějakým vedením. Takže nabízím vlastně workshopy, nebo tomu říkám týmový reflexe pro cizí týmy. Věnuju se hlavně týmům, takže jsem to postavila to dnešní povídání na teda
vedení lidí, vedení týmu, ale věřím úplně pevně, i mám připravený nějaký příklady jako z běžného života, protože oni jsou mnohem i kolikrát jako s nás pochopitelný, když to není z toho týmu a k tomu se dostaneme. On ten tým je taková poměrně jako specifická událost, nebo vstupují do toho další věcí. Tak jo, vrhneme se na to. Já tady zkusím, jestli nám funguje takováhle prezentace. Měla bych se schovat také na stranu, super. Empatická komunikace. Takže co nás čeká? Já nevím, jaký máte znalosti o nenásilné komunikaci. Klidně mi můžete, nevím, nakolik to budu stíhat paralelně, ale můžete mi klidně do komentáře zkusit nahodit, jaký máte zkušenosti, jestli jste se s nenásilnou komunikací někdy potkali, co třeba vám na tom sedí, nebo s čím se potýkáte, nebo jestli je to pro vás třeba úplně nový téma, případně pokud byste tady byli všichni znalí, tak tomu případně můžeme nějak přizpůsobit to povídání. Nicméně asi ty základy bych připomněla, nebo sdělala bych s váma, o čem jsou základy nenásilné komunikace. Zkusíme to pro hlnout typama přímo pro práci s lidma a pak bych nakonec dala nějaký prostor na otázky, pokud budete mít chuť se zeptat nebo pokud vás napadne něco konkrétního, tak určitě budeme moct sdílet. Super, Martina píše, že má několik kurzů za sebou, no tak to asi úplně dneska neuchvátím, ale věřím, že v opakování. Pro mě to taky nebylo úplně nový a stejně jsem se dozvěděla hodně nových věcí, takže věřím, že třeba ještě něco nového načerpáš. Co mě asi, kdybych měla říct jednu věc, kterou jsem si z toho školení nebo z toho tréninku odvezla, tak tím, že mám za sebou hodně zkušeností s různýma lidma a s různýma týmama, jak jsem říkala na začátku, tak si o sobě myslím, že jsem komunikačně fakt jako zdatná, jak jsem to psala v jednom tom příspěvku na sítě. Myslím si, že spoustu principů nenásilné komunikace používám mimo děk, že mi přijdou jako lidský a rozumný. Nějak jsem je jako dostala, nevím, do vínku, nevím, prostě mi to přijde, prostě používám jen tak. A hrozně mi pomohlo, když mi na tom tréninku to dali do kontextu a vysvětlili mi, jak to jakoby funguje a já jsem porozuměla tomu principu. Hodně jsem se ukotvila v tom jednání, hodně jsem se ukotvila v tom proč se mi třeba dějou, pochopila jsem některé ty situace. Zapadlo mi to do kontextu. A to bych hrozně ráda, abyste s tím dneska odešli, abych vám dala nějaký základní rámec toho, nějaký jako nástroj, když nebudete vědět, nebo budete si chtít, hele, teďka se schyluje k nějakému konfliktu a nechci úplně se do toho pustit, tak abyste měli po ruce nějaký jakoby základní nástroj, krok za krokem, hele, můžu tuto, nebo můžu tamto, anebo prostě můžu z té situace nějak jakoby hezky odejít, aby se to třeba nezvrtlo v konflikt. Takže na nenásilné komunikaci mě osobně je nejvíc sympatický, že mi pomohla pochopit vždycky jádro toho problému. Toho, co se v té komunikaci děje, proč třeba se k tomu konfliktu schyluje, nebo proč k tomu nedorozumění došlo. Takže to je moje, není to asi očekávání, ale doufám, že si třeba něco podobného taky odnesete. Tak Dana ještě tady píše, komunikaci si věnuju dlouhodobě, kurz nenásilky jsem ještě neabsolvovala. Zdroj jsou knihy. Jasně, každý to má jinak. Já si myslím, že jakýkoliv zdroj je perfektní. Mě tam třeba na tom tréninku mě hodně pomohlo, že jsme si prožívali ty situace, že jsme si mohli dát i tu zpětnou vazbu, že jsem na to nebyla sama, že jsem měla ten pohled toho jiného. To pro mě bylo jako hodně cenné. Ještě tady mám na začátek základní vlastně principy nenásilné komunikace, bez čehož mám pocit, že to jako nebude fungovat. Nenásilná komunikace má za to, že jakákoliv vlastně komunikace by měla mezi dvouma lidma vytvořit napojení. Že se chceme vlastně jakoby dostat na vlnu toho druhého a chceme mu porozumět. To, co tady pod tím, co mám ty dva řádky, tak to jsou vlastně body, které to napojení definitivně zkazí. A můžete to klidně
pokud vás budou napadat konkrétní případy, tak úplně super. Klidně zase se můžete podělit, jestli něco z toho se vám stalo, jestli to jako vidíte. Když někomu sdílíte naslouchání, to je asi věc číslo 1. Ovšem naslouchání není tak jako jednoduchý. Jo? Spousta lidí říkne, já umím poslouchat, jsem jako dobrý posluchač, ale myslím si, že je pořád naslouchání a naslouchání. Jo? Když chceme skutečně tomu druhému naslouchat podle úrovně nenásilné komunikace, tak bychom měli být plně přítomní. Měli bychom být plně přítomní pro toho druhého a skutečně poslouchat, co říká. A třeba nenásilka říká, že všechny tady ty hodnocení vlastní historky jsou přesně ty momenty, kdy my to napojení jako porušíme. Jo? Někdo se mnou sdílí, chce mi říct, co se mu dneska jako v práci stalo a já ho začnu hodnotit. Jo? Tak ví to, že řeknu, no jo, Dick, to si vlastně jako neměla, nebo takhle jsi to neměla dělat. Jo? Nebo to si udělala špatně. Tak když vyslovím tyhle ty slova, tak určitě sami cítíte, že už to jako trhá nějaký to napojení. Už je tam taková ta kritika. Jo? Nemůžeme si pomoct, já si myslím, že to je naprosto přirozený stav, že pokud něco takového ten druhej vyřkne, tak už mám pocit, že útočí na mě. Už je ta komunikace rozbitá a stačí fakt jako málo. Hodnocení, můžou to být vlastní historky. Někdo vám něco sdílí, chce vám povyprávět, jak se měl v práci, nebo co se událo dneska ráno v kanceláři a tady je to úplně jedno. A vy ho přebijete takovým tím, no jo, hele, to já jsem vlastně jako taky. A celou tu pozornost převedete na sebe a tím se zase úplně odpojíte od toho druhého člověka a zničíte v tu chvíli, zničíte to napojení, který tam bylo. On s váma přišel sdílet, chtěl tu vaši pozornost, ale vy se to rozpojili. Stejně fungují rady nebo analýza situace, jo, to se ti stalo protože jsi udělal to a to, neměla jsi tam jít. Jo, nevím, jak to působí na vás, já tam prostě cítím, že v ten okamžik už nemám chuť sdílet, už je to pro mě, tak už jsme ten míč překopli na tvoji stranu. Porovnávání nebo vzdělávání, když toho druhého chcete vzdělat, co příště musí udělat líp, aby se mu to třeba jako nestalo. Tak to napojení v té komunikaci se vlastně přetrhne. Další základní princip nenásilné komunikace je při tom mluvení zůstat v tom pohledu já. Nenásilka říká, nebo je přesvědčená o tom, že v okamžiku, kdy začnete mluvit o ty bys měl něco udělat, ty to nedělej, tak už jsou to právě nějaký nevyžádaný rady, nebo už je to něco, co prostě ve své podstatě vždycky, nebo ty by ses neměl nějak cítit, nebo měl nějak cítit, tak je to něco, co to napojení prostě vždycky přetrhne. Takže zkusit zůstat v já, popisovat, co mně se děje, co já bych potřebovala, jak já se cítím a co já vlastně třeba očekávám. A i z té pozice já potom třeba k tomu se dostaneme později, tvořit nějaký prosby nebo tvořit nějaký žádosti. Další princip, který asi všichni víme, ale stejně si myslím, že je hrozně fajn si připomenout, že pokud chceme porozumět ostatním, pokud se chceme zabývat tou komunikací vzájemnou a chceme porozumět těm na druhé straně, tak musíme primárně porozumět sami sobě. Musíme vědět, co nám se děje a proč se nám to děje a co my bychom chtěli. A potom vlastně mnohem s nás porozumíme té druhé straně, to za prvý, a mnohem s nás, o tom se taky budeme bavit, si budeme schopní vlastně nastavit nějakou hranici toho, kam tu komunikaci třeba necháme zajít, anebo kde jsme ochotní ty vazby ještě dál tvořit a kde už ochotní nejsme a kde už ty vztahy třeba chceme zpřetrhat a jsme s tím jako v pohodě. Tak, co asi pro vás, pokud jste se už potkali s nenásilnou komunikací, tak co pro vás nebude nový. Nenásilka stojí na 4 základních pilířích, bez čehož to asi jako podle nenásilky nejde. Projdeme se jeden po druhém a tady už zkusím dávat nějaký konkrétní příklady, aby to pro vás bylo třeba
pochopitelnější. Jinak pokud byste měli otázky, nebo jste něčemu nerozuměli, nebo jsem mluvila rychle, pomalu, klidně mi to šupněte do komentářů, já se zkusím čas od času podívat a můžeme klidně se o tom bavit. Tak, nenásilná komunikace stojí na 4 pilířích: pozorování, pocity, potřeby a prosby. Tak, rovnou se vrhneme na to první. Ještě, nenásilka říká, že, jak jsem říkala na začátku, to jsou ty 4 nástroje, to jsou ty 4 kroky, které vlastně můžete mít vždycky po ruce a můžete se s nima nechat vést, pokud třeba si nebudete jistý, jak zareagovat, nebo už budete tušit, že se schyluje k něčemu, k čemu nechcete. Tak tohle to jsou ty 4 nástroje, to jsou ty 4 kroky, které by vás teoreticky mohly udržet, mohly by vám jakoby pomoct tu komunikaci vést tak, jak byste potřebovali, aby to dopadlo ke spokojenosti vás i té druhé strany. Pozorování. Nenásilka říká, že pozorování, je tam ta kamera, pozorování si můžete představit skutečně jako když se koukáte skrz ten foťák a popisujete fakty. Fakta, ne fakty, fakta. Na tom foťáku nebudete mít emoce, na tom foťáku nebudete mít žádný domněnky, na tom foťáku budou skutečně jenom věci, které se staly. To znamená, tady už je konkrétní příklad třeba z vedení týmu. Můžete říct, jsi nespolehlivý nebo nikdy nedodržuješ termíny. Asi sami cítíte, že už je tam, nebo za mě teda, já tam cítím jasný roztrhnutí té konexe, roztrhnutí toho napojení na tu druhou stranu. V okamžiku, kdy někomu řeknu, jsi nespolehlivý nebo nikdy nedodržuješ termíny, tak už si můžu být jistá, že ten druhej se postaví do nějaký jako negativní, buď to sebeobrany, nebo obhajoby, nebo se dostane do nějaký fáze naštvání. A vlastně už není chuť dál tu komunikaci vést. A nebo hodně s vypětím jako sil, a to si myslím, že ten na druhé straně musí být uvědomělej, aby chtěl dál v té komunikaci pokračovat, i když ho nějakým způsobem takhle jako usadím. Nenásilka taky říká, že bychom se měli vyvarovat všech takových těch jakoby absolutních termínů nebo absolutních výrazů, jako je nikdy nebo vždycky. Jsou to jakoby hodně ultimátní slova, který tu komunikaci nebo to napojení taky okamžitě zavřou, protože ono to jakoby je málo kdy pravda. Když někomu řeknu, nikdy nedodržuješ termíny, nebo nikdy to jako nedodáš včas, nebo nikdy nepřijdeš včas, tak první, co tak ten druhý řekne, no to není pravda, jo? Protože určitě 100% se stalo aspoň jednou, že by včas přišel. Takže to jsou takový ty slova, které jako ultimátně tu komunikaci rozbijou. Takže místo takového pojmenování, vlastně ten první krok nenásilné komunikace je podívat se na to skrz ty fakta. A já třeba ze zkušenosti vím, že někdy pozbírat ty fakta je za prvý těžký a za druhý je velmi účinný už jenom jakoby pro naše pocity, nebo že když skutečně se začneme zabývat těma faktama, tak zjistíme, že jsou třeba úplně, že naše pocity jsou mimo realitu. Že máme skutečně pocit, že ten někdo třeba chodí vždycky pozdě, ale když potom se podíváme na ty fakta, tak zjistíme, že to jsou třeba jen 2 případy z 10 nebo 3 případy z 10. Jo? Skutečně bez těch faktických údajů je strašně těžký s někým komunikovat. Takže fakta, opravdu to jako pomáhá. Takže místo si nespolehlivý, nikdy nedodržuješ, neděláš, ty nechodíš, jo? Je to v té pozici ty neděláš, ty nechodíš, tak nenásilka říká, pojmenovávejte skutečně fakta. Ve 2 posledních projektech si odevzdal podklady 2 dny po termínu, nebo 2krát po sobě si přišel pozdě na poradu. Tam to je jakoby holý konstatování, to je konstatování holýho faktu a většinou ta druhá strana může se jí to jakoby dotknout, protože třeba cítí, že ano, je to pravda, chytí se za nos, ale zároveň tam většinou nedochází k tomu, když toho člověka neosočím, tak tam nedochází k tomu uražení, nebo nedochází tam k nějakému tomu k tomu rozpojení prostě toho, OK, jsem ochotná se o tom jakoby dál bavit.
Uh, ještě jsem měla určitě jednu věc, která jsem říkala, že vám musím říct tady u toho pozorování a nevím, ale to nevadí, mě to napadne později, já se k tomu určitě vrátím potom. A nebo mě to nenapadne a nebylo to důležité. Takže pozorování. Ten příměr s tím foťákem si myslím, že je hodně užitečný. Jo, skutečně zkuste to někdy, jestli vás napadá nějaká konkrétní situace, kdy jste třeba s někým nějaký takový negativní hovor vedli, nebo už to vypadalo, že se to schyluje k nějakému negativnímu naladění. Zkuste si ho přehrát a budu vás tomu vyzývat opakovaně, ať si vzpomenete na nějakou situaci a zkuste třeba se zamyslet nad tím, co z toho byly opravdu jenom ty objektivní fakta. Tak, druhý bod nebo druhý krok jsou pocity. Když se vás zeptám, třeba někdo píše do mobilu na poradě a vy z toho máte nějaký pocit. Jaký z toho máte pocit? Hoďte mi do komentářů. Jak se u toho cítíte? Jste na poradě, něco říkáte, něco těm lidem vykládáte, nebo se radíte a někdo sedí a píše do mobilu. Jak se cítíte? Pokud máte chuť, tak mi napište, pokud nemáte chuť, tak mi samozřejmě nepište, ale zkuste se nad tím zamyslet. Kristýnka píše, to si nedovolí. Tak zkus si představit, že by si to někdo dovolil. Zkus si představit, že by si to někdo dovolil a že sedíš na poradě a skutečně si tam někdo píše jako do mobilu. A nebo jiná situace. Jo? Jiná situace, kdy někdo dělá, co s váma úplně jako neladí. Tak, to, čeho jsem chtěla dosáhnout, je, že většinou máme na první dobrou takový to, no jsem prostě naštvaná, jo. Tak řeknu, ať si nepíše, když něco říkám. Super, jasně. A cítíte se u toho naštvaně. Andrejka píše ještě, zvykám si, že mě může vnímat, ale vtírá se mi tam pocit, že mě neposlouchá. Přesně tak. Napadají mě 3 situace, je to pracovní, já to možná takhle vykliknu, abyste to viděli. Je to pracovní, děje se někde něco, co bych měla vyřešit, ale já zrovna nemám telefon, něco potřebuji zařídit doma, děti, kroužky, čas, nebo jsem zrovna nudná. Jo. To je krásný oslí můstek na to, o čem se budeme bavit za chvíli. Ten pocit, který já bych třeba hodně domněnek. Martina píše, naskakuje hodně domněnek. Přesně tak. To, k čemu jsem vás chtěla dovést, je, že ty základní pocity jsou samozřejmě asi negativní, ale je to, jsem naštvaná, jo? Nebo cítím se smutná, že jsem asi nudná pro někoho, nebo možná jsem i překvapená, jo? Tak jsem překvapená, že si někdo dovolí na poradě SMS-kovat jako v mobilu. Nebo jsem fakt naštvaná, jsem jako naštvaná, že se to děje. A nenásilka hodně vede k tomu, aby jsme zkoumali ty pocity mnohem hloubš, než je to základní, cítím se dobře nebo špatně, cítím se veselé nebo smutně. Tady je na ukázku kolečko pocitů, který zdaleka není kompletní, ale je to jakoby pro ukázku. Já vám všechny materiály potom pošlu jako výstup z toho webináře, pošlu vám to do e-mailu, abyste se do toho klidně mohli podívat, ale jenom jakoby pro ukázku, vlastně nenásilka nabádá k tomu, aby jsme šli mnohem hloubš, aby jsme zkoumali ty naše pocity, jaký jsou. Jako cítím se rozhněvaně, ale je to jako jsem frustrovaná, nebo cítím se jako fakt zklamaná a cítím se zrazená od toho někoho, že mi jako je schopný to udělat. Dostat se prostě mnohem hloubš do toho, co se ve mně děje. Proč se to zkoumá, nebo proč se to... začnu o sobě pochybovat a přemýšlím nad tím, jestli budu muset komunikovat znovu extra. Tady je hezký komentář.
Přesně tak. Začnu jakoby pochybovat. Jako těch pocitů je spoustu, těch pocitů, který se skutečně v nás děje, je spoustu, ale nejsme většinou naučení se jima zabývat. Jo? Shrneme to do nějakého jsem naštvaná nebo jsem prostě zklamaná. Proč je dobrý se tím zabývat? Proč je dobrý to jakoby zkusit zkoumat a zkusit popisovat? Protože nenásilka říká, že když víme, co se nám děje, tak potom mnohem s nás to dokážeme právě říct nahlas, dokážeme to popsat. A dokážeme si říct o to, co vlastně potřebujeme, což je jakoby celý cíl. Když vím, co chci, jsem si vědomá toho, co chci, tak to dokážu komunikovat. A když se naučíte sledovat nebo naučíte se číst všechny ty pocity, naučíte se rozumět všemu tomu, co se ve vás děje, tak potom přichází ta empatie i na tu druhou stranu. Mnohem víc máme pochopení, že ten druhej má asi tak nějaký pocity, že ten druhej má tak nějaký potřeby, které přijdou hnedka v zápětí. Takže tohle to jako fakt doporučuji. Já ještě řeknu, my jsme to, co tady dneska budu povídat, my jsme na to měli, na to procvičování jako opravdu intenzivní týden, takže tohle je hodně letem světem. Ale abych vás tady nenudila 5 a víc hodin, asi i na díl by to mohlo být. Hrozně fajn by bylo ta praxe, ta interakce, to, že si to doma zkusíte fakt napsat, přeříkat si třeba ty ukázkové situace, zkusit si jako vyslovit nahlas, který ty věci, nebo který ty věty někdy říkáme a jak by se třeba dali říct jinak. Takže třeba tady příklad k tomu pocitu, píšeš do mobilu, tebe to nezajímá, to je jasná ukázka na toho druhýho, ty seš ten špatnej, ty děláš něco jakoby zlýho, okamžitě dochází k rozpojení, ta komunikace už dál nebude fungovat, protože my jsme prostě zaútočili na tu druhou stranu. A to si myslím, že cítíme asi všichni. A nenásilka navrhuje třeba zase konkrétní jakoby popis situace. Tady už máme to pozorování tím foťákem. Na posledních 2 poradách si několikrát psala do mobilu. Jo? A doplníme to, co se ve mně jako v tu chvíli děje. Můžu říct, cítím se jako rozpačitě, cítím se roztržitě, nebo i cítím se fakt jako naštvaně nebo rozhněvaně. Jo? Všechno to je relevantní, všechno to je jakoby v pohodě, když to koresponduje s tím, co se v nás děje. Já tady mám ještě na tom ve spodu mám 2 příklady. Rozdíl mezi cítím se ignorovaná a cítím se smutně. Cítíte v tom nějaký rozdíl, tady v těch 2 větách? Jak jsem říkala, já to jako beru hodně jenom jako ze základu. My jsme šli velmi, velmi do detailu a šli jsme třeba i do pochopení nebo do rozdílu pochopení tady těch 2 vět. Jo. Nenásilka je velká věda a rozhodně to není, nebo za mě, možná někdo si přečte jednu knížku a jako mistr, já vím, že pro mě je to bych na dlouhou trať, že se chytám do těch různých jakoby přemýšlecích pastí, do toho, v čem jsme vyrostli a v čem jsme byli vychovávaní. A to, že abych nemluvila za všechny, to bych nechtěla, budu mluvit radši o sobě. Já to mám tak, že ano, samozřejmě ovlivňuje mě to, jak jsem byla vychovaná, jsem ta hodná holka, která se chce jako každému zavděčit a podobný návyky, který si neseme jakoby, nebo který si nesu ze školy a z různých jako prostě z dětství, tak to všechno nás jakoby ovlivňuje v tom, jak přemýšlíme a v tom, jak jsme naučení mluvit. A já sama za sebe vím, že pro mě je to jako bych na dlouhou trať, že pokaždý, když něco řeknu, nebo ne pokaždý, ale velmi často, když něco řeknu, tak si říkám, a herdek, to se dalo jako říct jinak, dalo se to říct líp. Jsem na cestě, učím se, ale jsem přesvědčená o tom, že už jenom to uvědomění, že vím, že to příště chci zkusit jinak, je cesta dobrá. Zajímavý, tak Martina navrhuje, že to první je poukazování na druhýho. A tady myslím, že to je Dana. Dana říká, že cítím se smutně, vnímá jako vydírací. Tak jasně, asi to v nás může vyvolat různý pocity a nenásilka říká, že to první skutečně, jak říká Martina, poukazuje na to, že ten druhej něco dělá. Pokud řeknu cítím se ignorovaná, tak vlastně říkám, že ty mě ignoruješ. Akorát je to trošičku jako schovaný za to cítím se.
Ale ve skutečnosti tam je skutečně poukázání na to, že to je chyba toho druhýho, jakože ty mě ignoruješ, i když je tam teda to cítím se. Když to cítím se smutně, prostě popisuje skutečně jenom to, jak se cítím. Tak i třeba s tímhletím si můžete hrát. Krok číslo 3 jsou potřeby. Pokud projdeme ty první 2 kroky, takže je nějaká situace, v které se necítíme, nebo chceme něčemu předejít, řeknu, popíšu ten stav, popíšu tu situaci, skutečně jenom s použitím faktu, koukám do toho foťáku, jenom co by tam bylo, jenom skutečně, co by tam bylo vidět. To znamená, píšeš do mobilu, můžu říct, to je ten první případ, píšeš do mobilu, tebe to nezajímá. Jasný hodnocení. Na posledních 2 porádách si několikrát psala do mobilu, to už jsme dělali předtím. Cítím se roztržitě a rozpačitě. A teď ten 3. krok, ke kterému nenásilka vybízí, je, aby jsme byli schopní pojmenovat, co vlastně potřebujeme. A tohle to si myslím, za mě konkrétně, je jakoby velký úkol. Je velký úkol zase v nějakém sebepoznání, v tom pochopení, co já od toho druhého vlastně chci, co bych jako hrozně chtěla, aby se teďka událo. A můžete si to schválně jako zkusit. Zkuste se vžít do té situace, že skutečně máte někoho teoreticky, kdo třeba s váma, a nemusíte být na poradě, pokud to nejste z pracovního prostředí nebo nevedete lidi, tak úplně jakákoliv jiná situace, s někým se bavím, on mi nevěnuje pozornost, kouká teda do mobilu. A co byste v tu chvíli jako potřebovali? Co je to něco? A teďka já věřím, že pro každýho je to něco úplně jiného. Někdo potřebuje být slyšený. Někdo potřebuje, sdílí nějakou historku nebo sdílí, co se mu kde jakoby událo. A v tu chvíli skutečně jenom potřebuje nějakou empatii, potřebuje vyslechnout. Tady máte v tom kolečku spoustu nápadů rozdělený do různých škatulí. Zase to není určitě totální jako výčet, ale je to velmi, velmi hezká inspirace v tom, jaký všechny potřeby můžeme mít a po kterých jako toužíme, aby se naplnily. Ať už jsou to základní potřeby nějakého jídla, vody, pohybu, odpočinku, co je tady to přežití dole, po nějaké jako bezpečí, nebo zase smysl, přijetí, přesah, komunikace, potřebuji být tady a teď, potřebuji se s někým propojit. Těch potřeb je fakt jako spousta a je hrozně hezký začít zkoumat, co konkrétně v tu chvíli od toho druhého potřebujete, nebo co byste potřebovali, abyste byli jako spokojení. A pro mě třeba je tohleto velký úkol, protože já v tu chvíli prostě nevím. A učím se to vidět a učím se si vlastně i říct o to, co v tu chvíli opravdu jako potřebuju k tomu, abych byla spokojená. Protože to nás nakonec může dovést jsem se tady začetla do toho. Když jsem úplně slyšela otázku, a co byste, Čárko, potřebovala, tak mě to dost zarazilo. Myslím, že šáry rozvést, v jakém smyslu třeba konkrétně. Teď úplně nevím, jestli rozumím tomu, co píšeš. Zkus. Vidíme. Jo. Teď jsem ztratila nit, a to nevadí. Tak, pochopení těch potřeb, už vím. Pochopení těch potřeb. Ono totiž, když pochopíme ty naše, tak krásně funguje pochopení i těch druhých. A já to mám potom na dalším slajdu, ale mám potřebu už to říct teď. Mě třeba hrozně pomohlo, Marshall Rosenberg, vlastně zakladatel nenásilné komunikace, říká, že všechny potřeby jsou krásné. Všechny potřeby jsou ve své podstatě hezký, jako jsou hezký, jo? Tady, když si budeme číst, nebo když se zadíváte na všechny ty různé potřeby, tak jsou opravdu jako všechny hrozně hezký. Jo? Není vlastně zlá potřeba.
a všichni chceme, nebo všichni jednáme ve svém každodenním životě, jednáme tak, aby jsme byli schopní ty svoje potřeby naplnit. A ty nedorozumění, ty konflikty vznikají ne na úrovni těch potřeb, ale na úrovni strategií, který volíme k tomu, aby jsme ty naše potřeby naplnili. Teď to možná zní trošku jako zmateně, ale dáme si potom konkrétní případ. Třeba tady, pardon, třeba tady v tom konfliktu s tím mobilem dokážu si představit, že potřeba toho druhého, a já myslím, že to tady v komentářích už někdo zmiňoval, potřeba toho druhého, myslím si, že Jana, v tu chvíli může být, třeba se mu něco děje doma a on potřebuje informovat, nebo potřebuje zjistit, nebo jeho žena někam jela a chce zjistit, že je v bezpečí, nebo že děti se dostaly tam, kam potřebujou. A v tu chvíli má, anebo je unavený, nebo jenom unavený a fakt by si potřeboval odpočinout. A jediný, o co se snaží, je v tu chvíli naplnit svoji potřebu. Ať je jakákoliv. Ale volí k tomu nešťastnou strategii. To znamená, vezmu mobil uprostřed porady, což může kolidovat s potřebou někoho jiného. Třeba s potřebou toho, který vede tu poradu a skutečně by potřeboval, aby všichni v tom týmu dávali pozor, aby ta porada byla efektivní. Aby se nestalo, že se třeba na té poradě na něčem domluví a odchází s pocitem, že všichni všechno ví, že jsme se skutečně domluvili a za nějaký čas z toho vyleze, že jsme se tak nedomluvili, nebo že neví, nebo že to pochopil jinak, nebo já nevím. Jo. Takže to je třeba ukázka toho, jak ta potřeba ve své podstatě je vždycky jako hezká. Všichni chceme naplňovat své potřeby a to, jak se snažíme jich dosáhnout, to, jaký Nenásilka tomu říká strategie, jaký strategie volíme k tomu, aby jsme ty svoje potřeby naplnili, tak tam se můžeme dostat do toho konfliktu. A tam třeba opravdu jakoby mně osobně pomáhá, když už vidím tu frustraci, že mě něco jako naštvává, nebo že tomu nerozumím, nebo že to je úplně jako mimo mé chápání, tak tam zkouším vidět ty potřeby. Zkusím se uklidnit, nadechnout a říct si, OK, tak on jenom v tuhle chvíli naplňuje nějakou potřebu, který já třeba buď to nerozumím, nebo jenom o ní nevím, jaká je, anebo prostě mi teďka jenom jakoby neladí to, jak se to děje, neladí mi ta jeho strategie, ale když jsem si tohodle vědomá, tak to zase můžu upřímně do té konverzace vnést a můžu to vyčistit, když je to aktuální. Nemusíme vlastně ten nějaký jakoby konflikt už před sebou tlačit, nebo ho třeba nechat jako otevřený a vygraduje potom dál. Takže takhle. Takže to tady vlastně je dole, konkrétně v tomhletom našem případě v tom týmu. Můžete říct tu potřebu, nebo místo píšeš do mobilu, tebe to nezajímá, pozorování skrz kameru, to znamená pojmenování faktu. Na posledních 2 poradách si několikrát psala do mobilu, jsem z toho jako roztržitá, cítím se rozpačitě, nevím, co si o tom mám myslet. A to, co skutečně potřebuju vědět, že mám pozornost těch všech, aby jsme skutečně jako odešli z té porady, aby ta porada byla efektivní a skutečně jsme jako odešli všichni s tím, že víme, na čem jsme se dohodli. Já v tom cítím velký rozdíl, nevím jak vy, taková vlastně jakoby drobnost, ale je to nějaký jenom pojmenování, nikoho nehodnotím, nikoho nesoudím, popisuju fakt, ale snažím se dostat k tomu, co vlastně potřebuji. Tím, že pojmenovávám, co chci, takový to gro, to jádro. A to je právě o těch potřebách a vyjadřování těch pocitů. 4. krokem nenásilné komunikace je prosba. A to je hrozně zajímavý téma, protože my jsme na tom tréninku pořád sklouzávali k tomu, že my si myslíme, že lidi o něco prosíme, ale ve skutečnosti je to vždycky taková ta žádost, taková ta definitivní žádost. A nenásilka říká, že to, co odlišuje tu nenásilnou prosbu, je to, že musíte být vždycky připravený na tu vaši prosbu uslyšet ne. Jo? Takže když se zeptám,
mohla bys ten mobil odložit, dokud porada neskončí, tak musím být v tenhle ten moment, pokud chci položit prosbu ve stylu nenásilné komunikace, tak bych měla být připravená na to slyšet, ne, nemůžu, teď prostě nemůžu, je to pro mě důležitý. A pokud to skutečně myslíte nenásilně a tu nenásilnou, nebo chcete udržet tu empatickou konverzaci a budete připravený na to slyšet ne, tak ten další krok může být OK, dobře, pokud ne, tak ale co navrhuješ? Jo? Nebo můžeš teda teďka můžeme si dát minutu pauzu, jestli je to pro tebe důležitý, rozumím, nebo třeba potřebuješ si něco vyřídit, jak dlouho by si potřeboval. Tak to můžeme, pokud jsem otevřená tomu slyšet ne a zároveň se s tím druhým člověkem chci domluvit, tak přijde ten další krok, OK, tak co společně uděláme pro to, aby ty jsi naplnil tu svoji potřebu toho, co teď potřebuješ si vyřídit, zařídit, slyšet, já nevím. A zároveň, abych naplnila i já tu svoji potřebu toho, že chci, abyste tady byli všichni jakoby přítomní. Takže nenásilka říká prosby jako čtvrtá a velmi důležitá část celého toho nenásilného procesu. Vlastně měli bychom umět požádat ty lidi o to, co vlastně od nich chceme, ale pozor na ty skrytý požadavky, protože takový ty požadavky, které od nich ale fakt jako očekáváme, jo? Který vyžadujeme. To znamená, pokud poprosím toho na té poradě, mohla bys ten mobil odložit, dokud porada neskončí, ale už nechci slyšet to ne, očekávám ano a on mi řekne ne, tak mě to samozřejmě rozhodí. Tak už budu zase já naštvaná, že on nerespektuje to, co chci. Takže pozor na ty požadavky, pozor na ty prosby, které jsou převlečenýma požadavkama. Jo? Tak já tady kouknu na Miroslav Beran je Šárka, teda to říká, Šárka převlečená za míru. Překvapilo mě, že se někdo zajímá o moje potřeby a zároveň jsem na to byla zvyklá, tak pro mě bylo těžké definovat a umět říct, co vlastně potřebuji. Přesně tak. Já mám úplně já mám tu stejnou zkušenost. Že vlastně, když se dostanu do nějaké nepříjemné situace, tak já musím hledat. Já opravdu musím jakoby vědomě se zastavit a hledat, co je to něco, co já vlastně v tu chvíli jako chci. A kolikrát mě překvapí, že to je něco, co si myslím, že to není. Jo, zní to tak jako neurčitě, já vím, ale já si myslím, že si všichni dokážete představit něco konkrétního. Tak. To už jsem říkala. To, co vlastně, kdy můžeme efektivně tu nenásilnou komunikaci hezky, si myslím, a zvlášť ve vedení lidí, kde ji můžeme využít, jsou právě nějaký konfliktní situace, anebo situace, kdy víme, že bude ten hovor třeba nepříjemný, nebo se to stane a my to nečekáme, že nás někdo vybavne. Sdílela se mnou bývalá kolegyně, kamarádka, že vlastně klientka z ničeho nic na ní navalila prostě spoustu jakoby hnusu, říkala věci nepravdivý, osočovala jí z nějakého jako falešného chování, že nedělá svou práci dobře a podobné vlastně věci. Vlastně na ní opravdu jako flusala jet. A já třeba jsem se naučila nejednat v tom afektu, ve smyslu nesnažit se to vyřešit hned, dát si ten čas, protože já jsem beran a dřív, když jsem začínala podnikat, tak ví ty hejty, jsem zdražila jednu lekci pro děti o 10 korun a dostala jsem A4kový seznam jako hnusu, co na mě klientka naplivala, co si o sobě myslím a podobné věci. A já jsem vždycky měla pocit, že to musím jako řešit hned, takže jsem se začala obhajovat a začala jsem vysvětlovat. Ale zjistila jsem, že v těchto těch chvílích to prostě jako nefunguje, protože to neřeší. My se akorát většinou s těma lidma začneme hádat, ale začneme se hádat právě na úrovni těch strategií. Jo? Já se potřebuji obhajovat a ona zase potřebuje obhajovat sebe, ale je to na úrovni těch slov. Jo? Ještě si můžete představit takovej nějaký ledovec,
jo? Tak jsou takový ty obrázky, vždycky tak jako je ledovec. A to, co je nad tou vodou, tak to jsou přesně ty slova, to jsou nějaký ty výrazy v obličeji, je to nějaká neverbální komunikace, to, co jakoby vidíme. A myslím si, že to pochopení, ta skutečná nenásilná komunikace je právě až pod tou vodou. To, že my skutečně se začneme zabývat tím, proč se mi to děje, proč mě se to třeba dotýká, jak já bych se v tu chvíli chtěla cítit a jak já bych, co vlastně bych jakoby potřebovala od té druhé strany a stejně tak mít třeba pochopení pro to, proč ten na druhé straně jedná tak, jak jedná. A to byl pro mě jedno z nejsilnějších pochopení nebo poznání toho, jeden jako z největších aha momentů, co jsem si odvezla z toho Polska. A to bylo uvědomění, že i když jsem v té konfliktní situaci, tak že si nerozumíme s tou druhou stranou jenom na úrovni těch strategií, ale že to, co že ta je potřeba toho druhého, i když mám v tu chvíli pocit, že ho fakt potřebuji nakopat do zadku, tak že ty jeho skutečné potřeby jsou hezký. Ať už je to ten příklad s tím mobilem, ten člověk opravdu třeba jenom potřebuje naplnit svoji potřebu nějakého bezpečí nebo potřebu empatie k druhému. Ta potřeba, proč to dělá a to, jak si chce naplnit, ta potřeba na konci je prostě vždycky jakoby hezká. Tak mě to jsem chtěla říct původně, že mě to jakoby ohromně pomohlo, když se začnu dostávat do nějakých nepříjemných situací, tak se zastavit a říct si, potřeba toho druhého je hezká, všechny lidský jednání jsou jenom snahou o to naplnit ty své potřeby. Jo? A zkusit rozklíčovat, kde se teda nepotkáváme. Vlastně tam je to taky napsané, tomu jsem říkala, konflikt vždycky vzniká na úrovni těch strategií, které volíme právě proto, aby jsme dosáhli ty naše potřeby. Já jsem taky sdílela na sítích můj vlastní příběh, vlastně kdy se nepohodli s klientem a skutečně byl takový hodně emotivní výlev. A já jsem se nechala strhnout. Já jsem nepočkala, nechala jsem se strhnout právě do těch emocí a začala jsem i ten nějaký jako jed plivat zpátky a měla jsem z toho pak strašně špatný svědomí, protože jsem věděla, že to bylo úplně zbytečný, že jsem vůbec nedosáhla toho, co jsem chtěla, že všechno prostě bylo špatně. A odvezla jsem si ten příběh, nebo odvezla jsem si tady tu situaci právě na to školení. A jak jsme to tam postupně rozklíčovávali, tak se mi hrozně ulevilo v tom, že jsem pochopila, že skutečně jenom se snažil hájit svoje děti, hájit svoje zájmy, že chtěl se cítit, nebo chtěl naplnit tu potřebu, chtěl být vyslyšený, chtěl se cítit, teď mi vypadlo to slovo, jako respektujícně, ta jeho potřeba byla prostě mít nějaký respekt, být vyslyšený, pochopit a já jsem v tu chvíli toho prostě nebyla schopná a tam vzniknul ten konflikt a nebylo to hezký a to mám na tom tady, posledním slajdu a tam k tomu se ještě vrátíme. Já jsem si na ten trénink odvezla to, že jsem selhala v tu chvíli, protože ze své pozice nějakého lídra a zkušenýho a já nevím, jsem se v tu chvíli měla zachovat jinak a strašně mi vrtalo hlavou, jak to vlastně jakoby dělat, když někdy nejsme té empatické komunikace schopní, protože nikdy prostě fakt nejsme a uklidnila jsem se v tom, nenásilka říká, že ta empatie je nejenom navenek, ale i k sobě sama. A že jsou situace, a je to úplně v pořádku, kdy my té empatické komunikace skutečně jako nejsme schopní, protože jsme unavení, protože nejsou naplněný základní potřeby, kterými máme. Je to pořád o těch potřebách. Takže v okamžiku, kdy jsme přehlcený, jsme unavení, nebo nám jako chybí nějaký jakýkoliv naplnění základních potřeb, tak vlastně ta empatická komunikace bere tolik energie, že toho fakt v tu chvíli jakoby nejsme schopní. Což nás neopravňuje k tomu, nebo nemělo by to být obhajoba pro to, být na toho druhého jako hnusnej, ale v tu chvíli třeba říct, já jsem vždycky pro takovou tu upřímnost, jo, v tu chvíli říct, já teď nemůžu se s tebou bavit, protože se cítím zahlcená, je mi
nedobře, je toho teď na mě moc a já prostě potřebuji vystoupit, potřebuji si dát odstup a vyjádřím se, nebo můžeme si napsat, jako, nebo vrátíme se k tomu někdy, když jsi s tím v pohodě. A už jenom to, já si myslím, že asi většina tady z nás má děti, takže já si myslím, že to je opravdu jako s dětma. Prostě se nadechnout a vystoupit z toho, dát si tu pauzu, dát si ten odstup a říct si, ne, budu to řešit, až na to, jako budu mít kapacitu. Já mám tady na tomhle slajdu otázky, které mě jakoby vrtaly hlavou, které mi pořád na té nenásilce tak jako neštimovaly. Říkala jsem si, hrdek, to je celý nějaký jako divný. A na který jsem hledala celou dobu odpovědi. A říkala jsem si, že možná něco z toho se vám taky nebude pozdávat, tak třeba vám tím jako odpovím. Tady ten poslední bod, to je právě někdy jsem schopná jednat empaticky, ale co když zkrátka na to nemám kapacitu, tak jo, já si myslím, že pochopení toho, že zase nejsme jako stroje, že jsme jenom lidi, že děláme chyby, je to o nějaký, tím, jak jsem říkala, že to je o tom sebepoznání, tak je to i o nějakým jako sebeodpuštěním. Je to i o té sebeempatii, o té sebereflexi. Měl říct si, OK, teď na to prostě nemám. Pak jsem taky jedna z otázek, kterou jsem měla, jestli nesklouzává ta empatická komunikace nebo ta nenásilná komunikace k tomu, že si nakonec nechám s prominutím srát na hlavu. Jestli nebudu jenom ta já, která bude se snažit o tu budeme to ladit, budeme kamarádi, budeme jako empatický a všecko a z té druhé strany se to jako nedostává. Tak jestli jako nakonec to není tak, že já si nechám všechno líbit a ten druhej na to bude jako kašlat, tak nebude. Naopak se říká, že lidi, kteří jsou velmi zdatní v nenásilné komunikaci, tak tím, že jsou si hodně vědomí svých potřeb a jsou si hodně vědomí těch svých hranic, tak jsou velmi schopní v tom říct, tady je ta hranice, za kterou já už ty lidi jako nenechám přijít. Jo? Takže naopak se údajně říká, já jsem teda nepotkala, ještě asi zatím jakoby tolik hodně zkušených lidí v nenásilné komunikaci, ale říká se, že pro neskušený oko nebo pro většinový obecenstvo se může zdát, že jsou lidi zdatní v nenásilné komunikaci naopak docela jako sobecký a arrogantní, že působí arrogantně, protože jsou si natolik vědomí svých potřeb, že jsou schopni si včas nastavit tu hranici a třeba už tu konverzaci nebo komunikaci nebo to lidský, nebo to druhý jako jednání toho druhého už za tu hranici prostě nepustí, protože ví, že by to bylo na úkor jich. Takže to mi přišlo jako velmi bezva, pozorování nebo uvědomění, že to právě není tak, že potom my budeme ty, kteří jenom dávají a ty ostatní budou brát, ale bude to na úkor nás. Ne, je to hodně o tom sebepochopení. Co když, pak další, co mi vrtalo hlavou, co když z druhé strany vlastně není ochota se domluvit. Co když já prostě se snažím, ale z té druhé strany to jako není. Tak my jsme v tom Polsku o tom vedli jako dlouhý debaty a nakonec jsme došli k tomu, že samozřejmě, když si potom člověk začne být vědomý těch svých hodnot, začne si být vědomý svých potřeb a toho, co je pro něj důležitý, tak někdy se ten konflikt dostane skutečně jako na úroveň hodnot. Na úroveň hodnot ve smyslu, už to není o tom, co si povídáme, už to není o tom, že každý z nás něco potřebuje, ale už je to o tom, že vlastně ani nejsme ochotní se dál domluvit. Už nejsme ochotní hledat tu společnou cestu. Nejsme ochotní hledat ten kompromis. A je potom vlastně úplně v pohodě říct, že v tom vztahu, ať už je pracovní nebo jakýkoliv jiný, tak si říct, že už v něm jako dál nechci se trvávat. Což si myslím, že hezky koresponduje s tím, co je pod tím, jestli to jako nesklouzává k nějaký jednostranný touze se domluvit. Někdy skutečně to dojde k tomu, že řekneme, OK, my se prostě nepotkáváme na úrovni nějakých jako základních hodnot a tady už nemá smysl se o to spojení snažit. Další, co mě vrtalo hlavou, tím, že jsme
tu nenásilku hodně jako zkoušeli, probírali, tak mě některé ty slova, některé ty věci, některé ty věty, které byly na těch předchozích slajdech, mě to prostě jako neleze přes pusu. A teďka jsem se dostala do stavu, že jsem říkala, no ale já vlastně jako hrozně chci tu nenásilku trénovat, já ji chci hrozně pilovat, já chci jako hrozně zkoušet vlastně mluvit nenásilnou komunikací, ale zároveň jak když v běžné komunikaci mám říct, jasně, vidím a cítím se trošku roztrpčeně, tak já si prostě připadám jak robot. Nějak jsem nevěděla, co s tím mám, jak s tím mám jako naložit, co s tím mám dělat. A vlastně ty lektoři nás nabádali k tomu, že skutečně nenásilka je běh na dlouhou trať a že se asi ani jako, za prvý by to nebylo možný a za druhý to není ani jako žádoucí, aby jsme ze dne na den jako přeskočili z normální lidský jako mluvy a začali jsme mluvit jako roboti, kteří mají naučený věty, protože ono by to tu, jak jsem říkala na začátku, to napojení, ono by to tu napojení s tím druhým pravděpodobně paradoxně taky jako zrušilo, protože ten druhý by se zastavil a řekl, hele, co to tady mě jako zkoušíš, jo? Ty mluvíš jako nějaký učenec, vůbec mi ta konverzace teďka není jako příjemná a stejně by k tomu napojení jako nedošlo. Takže samozřejmě zkoušet, uvědomovat si, já sama za sebe jsem si odnesla to, že jakýkoliv vlastně detail, jakoukoliv drobnost, kterou budu moct krok za krokem zlepšit, napravit, to, že se budu moct jenom, nebo to, že si začnu uvědomovat, kdy třeba jednám tak, že skutečně už to napojení s tím druhým porušuju, anebo naopak si jenom jakoby všímat, co mi v té běžné konverzaci od těch druhých vadí, co mě právě jakoby narušuje to moje napojení, jo? Kdy ten druhej ztrácí mě, tak co jsou ty věci, co jsou ty slova, tak všechny ty drobnosti se vlastně jako počítají a krůček po krůčku na tom pracovat. Já jsem pro vás chtěla tady, aby jsme se zamysleli na něčím konkrétním. Samozřejmě je škoda, že jsme takhle jako na dálku, kdyby jsme byli naživo, bylo by to asi mnohem zajímavější, kdyby jsme mohli pozdílet jako něco jakoby konkrétního. My jsme sdíleli spoustu příběhů, nebo vyslechla jsem spoustu příběhů na tom školení. Budu s váma sdílet jeden, který teda není můj, ale přišel mi úplně krásný právě v tom pochopení, je teda z běžného života, není bez pracovního prostředí, je z běžného života, ale je na něm krásně vysvětlený, jak právě se můžou nepotkat ty strategie a jak se můžou nepotkat ty potřeby. Sdílel to muž, bylo mu ke 40, byl sám, neměl děti a říkal, že už nemůže jezdit domů, protože vždycky, když přijede domů, tak první, co jeho máma řekne, ty prostě, začne se ho ptát, kdy bude mít ty děti a jestli už jako že začne být moc starý a jestli by jako neměl si najít nějakou ženu. A on byl v totální frustraci, že kdykoliv přijede domů, tak tyhle ty hovory s mámou budou vést. A bylo hrozně hezký, když si zkusil vlastně pojmenovat nejenom to, co on v tu chvíli zkusil teda si projít všechny ty kroky, zkusil tu situaci vidět skrz tu kameru, zkusil popsat svoje pocity, zkusil popsat svoje potřeby a zkusil teda vyjádřit mámě tu prosbu. A moc hezký bylo zkusit se postavit na stranu té mámy. A najednou viděl, že třeba máma sice na něj jakoby z jeho pohledu útočí slovy, ale ve skutečnosti to, proč se tak chová, proč to říká, je jenom to, že třeba potřebuje nebo chce pro něj vlastně to dobrý, že jo? Její potřeba je být milovaná. A třeba to je možná, já nevím, jo? Tam samozřejmě těch variant je jako spoustu, jsou to jenom domněnky, ale může to být jenom proto, že chce, že dává že to, jak vnímá lásku, je třeba skrz ty děti. Proto se ho na to pořád ptá. Možná, že si těma dětma chce uspokojit svoji potřebu být milovaná, nebo to vidí jako, že každý z nás by měl mít děti, protože tak se bude šířit ta linie, co pa já vím. Potřebu pokračování toho chodu, té linie. Nebo chce, aby on byl šťastný. Jo?
nějaký mateřský pud chce, aby on byl šťastný. A vlastně všechny ty, jak jsem říkala předtím, všechny ty potřeby, které ta máma asi může mít, jsou 100% všechny hezký. 100% jsou všechny moc krásný a má plný právo na to si je uspokojovat a chtít je uspokojit. Bohužel strategie, kterou k tomu volí, je nešťastná pro toho kluka, protože to, jak toho ta máma chce dosáhnout, tak je právě, že vždycky, když přijede, tak se ho zeptá, kdy už konečně bude mít ty děti. A možná by stačilo, kdyby on dokázal říct, hele mami, cítím se zahlceně, cítím se ukřivděně, cítím se nevím jak. A to, co bych potřeboval, jestli by si mohla se mě na to zeptat třeba jenom jednou a pak to nechat plavat. Ale musí být připravený, že máma řekne ne, já se o tom chci bavit. A pokud nechce ztratit to napojení s tou mámou, tak by tam měla být zase ta touha. OK, tak pojďme hledat cesty, jak ty se mě nebudeš ptát, nebo jak to vyřešíme jakoby jinak. Nevím, jestli je to úplně srozumitelný. Fakt škoda, příště to udělám live. Škoda, že nemůžeme sdílet. Andrejka něco píše. Přijde mi, že když tu nenásilnou komunikaci, respektive její vyjádření je strojený, tak není autentický. Souhlasím s tebou. Pokud to člověk uchvátá, přeskočí nějaké vlastní kroky, působí to zvláštně, je to vidět a je to slyšet. Úplně souhlasím. Já třeba i když pracuji v týmech, tak já vždycky říkám, já lobuju za jakoukoliv upřímnost a klidně i takovou tu upřímnost, kdy odhalím vlastní slabost, jo? Kdy řeknu, já bych teď hrozně chtěla s vámi něco sdílet upřímně, ale úplně nevím, jak na to, tak to řeknu tak, jak to je. A jestli to bude znít, že útočím, tak nechci útočit, jen to prostě teď jako líp úplně neumím říct. A myslím si, že i takováhle drobnost, to, že odhalím třeba v tu chvíli tu svoji slabost, že mám nějaký záměr, ale líp to teď neumím, že to hrozně pomůže. Že to hrozně pomůže pochopení od té druhé strany, OK, tak nějaký jako nepovedlo se to, ale rozumím tomu, proč se to nepovedlo. Jo? Ta upřímnost, takový to upřímné sdělení do toho právě dává tu autentičnost. A myslím si, že tou druhou stranou je to vždycky jako přijatý líp, než když, jak píše Andrej, se snažíme o nějaký jako strojený popis něčeho a není to jakoby vůbec ono. Takže souhlasím. Jestli asi to nejsme schopni teďka udělat online, takhle na dálku, ale vyzvala bych vás k tomu, abyste si doma zkusili vybrat nějakou konfliktní situaci, něco, kdy klidně to první, co vás napadne, kde jste se dostali do nějakého nedorozumění, kde jste se dostali do nějakého konfliktu a zkuste tyhle ty 4 kroky. Zkuste se na to podívat skrz tu kameru, skutečně jenom popsat ty fakta, bez emocí, bez nějakých domněnek, co se tam v té situaci stalo. OK, klientka mi napsala, že jsem taková a taková, že jsem tohleto a tohleto udělala špatně. Možná zhodnotíte, že to jako není pravda. Jo? To je další věc, že možná si řekneme, OK, tak tohle prostě tím se nebudu zabývat, protože to jsou prostě jakoby výmysly. Ale podívat se na to jenom jakoby fakticky. Nebo třeba jsem si říkala, že si ty příklady napíšu, ale napsala jsem je a teď mě samozřejmě nic nenapadá, to je jasný. Ale měla jsem toho spoustu. To nevadí. Já myslím, že to zvládnete. Zkuste si brát tu situaci, zkuste tyhle ty 4 kroky. Jaký pocity to ve vás vyvolalo? Co jste skutečně potřebovali v té situaci? A jak třeba toho druhého požádat, jak by to mohlo být jinak? Chcete někdo sdílet něco konkrétního? Tohle je mazec zvládnout, no, souhlasím. Ale to zvládneme. Já věřím tomu, že kdo chce, tak krůček po krůčku to zvládne. Chcete někdo něco úplně konkrétního sdílet nebo se zeptat? Nějakou situaci, která vás napadne? Ještě jsem chtěla říct, já si myslím, že v pracovním procesu je tohle mnohem ještě složitější o to, že kolikrát, když máme třeba tým, tak do toho vstupují nejenom osobní pocity, osobní potřeby, ale jsou v tom ještě třeba
potřeby chránit ten tým, nebo když máme rozbudgetovaný, každý tým má nějaký budget, tak do toho vstupují ještě potřeby třeba nesklamat ten tým, potřeby uhájit nebo dokončit ten projekt. A oni kolikrát můžou být ještě jako rozdílný od těch potřeb, který máme jako lidi, jako osobnosti, tak do toho ještě můžou být jako navázaný potřeby jakoby vyššího smyslu, ve smyslu právě nesklamat nebo dokončit úkol, nebo on je můj chlebodárce, tak mu nemůžu říct, že prostě ten úkol nemám hotovej, i když by třeba vyřešení té situace pomohlo v komunikaci v týmu. Slyším sama sebe, vím, že to zní trošku krkolomně, ale zkrátka v práci s lidma, v tom týmu do toho vstupují ještě další vrstvy, které jsou, si myslím, ještě trošku jako náročnější v tom rozklíčování, proč se lidi chovají tak, jak se chovají. Každopádně pořád si myslím a i ze zkušenosti vím, že jakoby jde krůček po krůčku i tou upřímností, i tím, že se doptáváme, nebo že se nenecháme naštvat, že tam vidíme ty hezké potřeby, to, že zůstaneme v klidu a třeba se k té situaci vrátíme, nebo se doptáváme, jak to ty lidi mysleli. Je tam skutečně taková ta empatie, ten zájem o to se s tím druhým domluvit, což si myslím, že je úplně vlastně jako základní gro jakýkoliv komunikace, že my jsme skutečně jako ochotní se s tím druhým člověkem domluvit, i když ta komunikace bude nepříjemná, tak to si myslím, že je základ celého. No. Tak. 1:10 mýho povídání. Já si myslím, že to bohatě stačí, i když mám pocit, že jsem toho navalila moc a vlastně málo a chtělo by to víc. Pokud mi dáte jakýkoliv něco tady do komentu, mi napište, bylo srozumitelný, nebylo, chtěl bych víc, chtěl bych míň, nepochopil jsem, mluvila si nesouvisle, jakýkoliv komentář, abych věděla, co třeba ještě potřebujete, tak mi dejte vědět. Budu ráda za nějakou zpětnou vazbu nebo za jakýkoliv připomínku, otázku, cokoliv potřebujete. Vypadá to, že všichni jsou spokojení. Martinka. Bylo to boží, chci další, krásně se to poslouchá. Děkuju, to jsem moc ráda. I když mám pocit, že bych chtěla mnohem víc detailů, mnohem víc konkrétních situací, ale ono je to skutečně úplně nejlepší trénovat na situacích, které jsou vaše, protože v cizích situacích, a to taky s velkou oblibou říkám, že vždycky známe jakoby řešení na cizí problémy, ty jsou vždycky úplně jako jasný, přesně vždycky víme, co by měla udělat naše kamarádka, ale vidět ty vlastní situace je vždycky složitější. Takže ono by chtělo trénovat ty konkrétní situace, skutečně si napsat něco, co je nám, kde my jsme se cítili v tom konfliktu, protože teprve, když my ucítíme tu konfliktní situaci, tak jsme schopní si to přehrát a jsme schopní se snažit o ten jiný pohled. Ty cizí vhledy. Ano, souhlasím. Díky Kristý za upřímnost. Mluvila si srozumitelně, nejtěžké tak velké téma obsáhnout v hodině. Umím si to představit, spojit, jak to vypadá. Perfektní. Já bych klidně možná, kdyby byl zájem, to nějak rozvedla, anebo třeba zkusit to skutečně v nějaký offline formě, aby tam byl prostor na to si to vyzkoušet. Děkuji za seminář, moc mi to pomohlo si to v hlavě srovnat, to jsem moc ráda, děkuju, bylo to boží, přeji si víc. Jste úžasný, díky. Tohle by bylo fajn v nějaké pravidelné bázi, aby si to v tom běžném schodu nezapomínalo. Jo. Já ještě mě hrozně taky pomáhá, jasně, v každodenní bázi, prostě 100% na to nemyslím pořád. Říkám věci, které si myslím, že vůbec nejsou jakoby dobrý. A i když nechci v komunikaci ubližovat lidem, tak vím, že to dělám, vím, že se mi to děje. Nicméně, co si hrozně přeju a co bych možná přála i vám, že vždycky, když přijde ta situace, v který se právě necítíte dobře, tak to by měl být ten červený majáček, to by měl být ten vykřičník, když si říkat, aha, hele, tady už se dostáváme do
třeba do nějaký úrovně, kdybych se mohla zamyslet, jestli bych to nedokázala. Jestli bych to nedokázala komunikovat nějak empaticky, jestli bych to nedokázala komunikovat bez afektu, bez stresu, s nějakým tím pochopením. Takže myslím si, že už jenom to, kdyby jsme zvládli, zkusili vnímat tady ty majáčky a třeba se nadechnout a říct si, teď na to prostě nemám. Teď to nedokážu vykomunikovat tak, jak bych chtěla, tak z toho radši vystoupit a vrátit se, až na to budu mít energii. Až si naplním svoje základní potřeby, abych pak měla dostatek síly s ostatníma jednat empaticky, tak by to bylo hrozně fajn. Tak jo. Já vám moc děkuju za to, že jste se připojili, že jste tady se mnou byli, že jste mě neopustili, to je taky skvělý. Že jste mi psali, to mi hrozně pomohlo, protože nejsem úplně, já jsem zvyklá přednášela jsem i před spoustou lidí, ale vždycky tam byla nějaká fyzická interakce, takže jsem minimálně podle tváří podle výrazu mohla usoudit, jak moc té pozornosti mám, nebo když začínám být nudná. Tohle je pro mě nová zkušenost a musím teda přiznat, že je to dost náročný mluvit bez té zpětné vazby, kdy ani nevím, jestli ještě držíte nit, anebo jestli už jsem úplně mimo, tak moc krát děkuju za ty vaše vstupy, za ty komentáře. Nějaká zpětná vazba je hrozně fantastická, je to bezvadný. Takže díky moc. Já vám, jak jsem slíbila, snad doufám, že se to nahrálo na ten YouTube, tak jak mi to YouTube slíbil, takže když bude záznam, tak vám ho pošlu do e-mailu s odkazem. Mějte se krásně, ještě jednou děkuji za připojení, mějte se krásně a budu se na vás těšit třeba zase někdy jindy, ať už na nějakým jiným onlineu, anebo třeba pokud jste z Plzně, tak můžete přijít na podnikatelský scuk, který pořádám asi tak jednou za 2 měsíce. Další bude na konci listopadu, takže jste vítaný, jste zvaný a nebo někdy online. Mějte se všichni krásně, hezký večer a děkuju. Ahoj, děkujeme, hezký večer taky. Měj se hezky, děkujeme. Ahoj, ahoj.